Sledujete dačickou televizi, na které startuje hlavní zpravodajská relace Dačické zprávy, a já vás vítám u obrazovek. Ještě do 24. ledna se na dačické radnici mohou hlásit spolky, které se věnují dětem a mládeži. Na jejich činnosti město letos přerozdělí 1 670 000 korun. Více jsme zjišťovali od starosty města Karla Macku. Volný čas dětí a mládeže podporuje finančně město. Radní Dačic ještě loni schválili granty pro místní volnočasové spolky. Ty mohou žádat peníze na činnost na letošek i příští rok. Město Dačice dlouhodobě podporuje práci s dětmi a s mládeží a vlastně grant pro volnočasové aktivity dětí a mládeže je jeden ze způsobů, jak tu práci podpořit i finančně. Na peníze mají nárok právnické osoby, které nepodnikají, mají sídlo v Dačicích a dětem se věnují pravidelně jedenkrát týdně s výjimkou prázdnin. Dotace město poskytne vždy zvlášť na jeden kalendářní rok. Pro rok 2018 je tam vyčleněno na tyhle ty účely 1 670 000 korun, což je víc, než bylo v letech minulých. A podávat žádosti mohou spolky od 2. ledna do 24. ledna letošního roku. Podané žádosti radnice vyhodnotí k 1. únoru. Kolik, kdo a na co dostane, se pak rozhodne na zastupitelstvu města. Na každé dítě mohou spolky dostat až 3000 korun. Víc peněz dostávají děti s trvalým pobytem v Dačicích. Má to pobídnout i další města, ze kterých děti do dačických spolků dojíždí, aby volnočasovou činnost také podpořili. Já si myslím, že podporovat spolky, aby pracovali s dětmi a s mládeží, je smysluplné a možná to i působí svým způsobem jako prevence proti sociálně patologickým jevům, ať už jsou to drogy, alkohol, kouření a podobně. O peníze na volnočasovou činnost stálo v minulých 2 letech 10 žadatelů. Radnice mezi ně přerozdělila v minulém roce 0,5 milionu a rok předtím přiteklo mezi dačické spolky 1 170 000 korun. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Základní škola Komenského vítala opět své budoucí žáky. Děti nejenom z místní školky, ale také ze sousedních obcí se přijeli podívat do otevřených prostor prvních tříd a vedle zábavy měli tentokrát všichni hosté možnost ochutnat nejedno zdravé menu. Než usednou do školních lavic, mají ještě trochu času. Aby ale pro předškoláky 1. září neznamenalo úplný krok do neznáma, vítá je Základní škola Komenského při tematických setkáních se Sovou Amoskou. Dneska je to vlastně zimní cesta se Sovou Amoskou a budoucí prvňáčci poznávají prostředí v Bratrské, kam vlastně potom od září, pokud si vyberou naši školu, budou chodit. Takže poznají všechny třídy, poznají všechny paní učitelky a zjistí vlastně, že se Sovou Amoskou se tady užije spousta legrace. A vedle zábavy tentokrát došlo i na jídlo. Pod hlavičkou projektu Zdravého města předvedli svou práci kuchařky z mateřské školy. Ta se může pochlubit certifikátem zdravé školní jídelny a pro děti připravuje jídlo opravdu speciálně. My pro 1. a 2. třídy Základní školy Komenského vaříme. A mým záměrem vůbec této akce bylo, aby se rodiče seznámili a vlastně hlavně ochutnali jídla, které možná neznají. Protože pokud chceme vést děti ke zdravému stravování, potřebujeme podporu rodičů. A tohle mi přišlo jako jedno z takových fajn neformálních způsobů spolupráce. Na rodiče i děti čekala k ochutnání třeba indická polévka s červenou čočkou, aljašská treska na smetaně a kořenové zelenině, kuskus s kuřecím masem a zeleninou, špaldový moučník anebo tvaroh s jahodami a chia semínky. Všechna tahle jídla jsou jednoduchá, že jsou rychlá na přípravu a když jsou udělaná z kvalitních surovin, taky výborně chutnají. Je to tady všechno výborný, vybrala jsem si zatím jenom polívky a kuskus a zatím všechno dobrý. Na doporučení dětí sluníčkovou polívku, takže dýňovou, ochutnala jsem indickou, placičky s brokolicí a tuzeným tofu. A jako chutnalo mi naprosto všechno. Ta ryba. Ta aljašská tryska vlastně. A ty něco z toho třeba doma taky? No, nevařím. Nebo vlastně tu dýňovou polívku, jo, no. Dýňová polévka vynikající. A ten brokolicový placičky taky výborný. Vaříte něco z toho sama doma? Dýňovou polívku taky vaříme. A malý chutná? Jo. Chutná ti dýňová polívka? Jo.
Zatímco si rodiče dopřávali zdravé menu, pro děti škola nachystala pohybové aktivity, třeba překážkovou dráhu. Vyráběli se sněhuláci z papíru a interaktivní tabule nabídly znalostní hry z matematiky a přírodovědy. Sova Amoska má svoje oblíbence a hodně z dětí nechybí na žádném z tematických setkání. Chodí opakovaně ty samé děti. Pokud bych to mohla srovnat úplně s tím prvním ročníkem Amosky, tak jsme opravdu měli děti, které absolvovaly všechna 4 setkání. Je to prima, protože teď, když půjdou děti k nám zápisu, tak už vlastně tu budovu znají. Zápis do základních škol v Dačicích se chystá na 6. dubna a kdo si vybere Komenského školu, může počítat ještě s dalším kolem akcí pro budoucí prvňáčky tak, aby děti 1. září nešly do cizího prostředí. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Druhý pátek v měsíci se otevřely dveře středního odborného učiliště zemědělského a služeb všem vážnějším zájemcům o studium. Budoucí žáci si prohlédli provoz školy, zjistili, jak to chodí na vyučování a ti odvážnější si i lecos vyzkoušeli. Návštěvu školy zpříjemnila ochutnávka palačinek nebo punče přímo od studentů. Pátek 12. ledna se otevřely dveře středního odborného učiliště zemědělského a služeb. Přestože se podobný den již konal, lednový termín věnovala škola vážným zájemcům, kteří jsou rozhodnuti v následujícím školním roce započít v Dačicích své studium. Snažíme se představit komplexnost těch oborů, co žáky čeká, především v praktickém vyučování, prohlédnout si provoz dílen, provoz cvičních kuchyní, a samozřejmě také učebny teoretického vyučování, nové laboratoře a tak dále. Žáci technických odvětví při vyučení získávají podle jednotlivých oborů zdarma řidičské průkazy na traktor, osobní a nákladní automobil a podstoupí svářečské kurzy, kurzy na řezačku či mlátičku. Učiliště má podporu u mnoha firem, které poskytují učební pomůcky od počítačů až po vozidla. Kromě opraváře zemědělských strojů a automechanika se v současné době těší velké pozornosti i obor farmář. Uchazečů o žádané zedníky naopak nepřibývá. Zedníků, já kdybych teda mohl, aby nějak se ty děti objevily. Je o ně obrovský zájem. My s těma dětma chodíme od 2. ročníku po firmách, ve třetíku jsou úplně sami u firem stavebních, kde ty firmy vyloženě se předhání o to, aby je měly, protože oni ty lidi potřebují a těch zedníků v republice opravdu není. Máme jich řádově 7-8 ročníků, jo, a kdybychom jich měli 70, tak si myslím, že by se stejně všichni uživili. Oni jsou zahrnutí nebo zařazeni do programu ještě stipendijního, což jiný ty obory nemají, kde berou stipendium od státu. Učiliště nabízí i gastronomické vzdělání, obory kuchař, kuchař-číšník a cukrářská výroba, která je určena žákům se speciálním vzdělávacími potřebami. Vedle vaření a základní obsluhy se žáci účastní také zajišťování různých akcí a mohou získat i několik osvědčení, například barmanský, baristický či kurz vyřezávání ovoce a zeleniny. Žáci oboru kuchař-číšník odborný výcvik vykonávají v 1. ročníku u nás v učilišti, kdy ve cvičných kuchyních si vaří, co si uvaří, to si snědí, a ve 2. a ve 3. ročníku chodí na naše smluvní pracoviště do různých restaurací v Dačicích, v Telči, v Jemnici. Tyto pracoviště přizpůsobujeme vlastně bydliště toho žáka. Žáci oboru cukrářská výroba vykonávají odborný výcvik převážně u nás v učilišti, ale dáváme je také do provozoven, do pekárny nebo do cukrárny. Školní rok 2018-2019 nabídne budoucím učňům vedle vzdělání ještě nové vybavení domova mládeže a dílen. V roce 2017
Plesovou sezonu v Dačicích obohatí letos už po třetí také společenská událost místního katolického domu. Ples se chystá na 27. ledna a více už je v naší pozvánce. Katolický dům Dačice srdečně zve 27. ledna v sobotu od 20 hodin na již třetí ples katolického domu, tentokrát s názvem Kouzelný ples. Můžete se těšit na kapelu Stonožka, na různé hry, soutěže, na půlnoční překvapení, možná přijde i kouzelník, takže se nechte překvapit. A vstupenky můžete kupovat u paní Marie Kučerové naproti katolickému domu v kanceláři Wüstenrot anebo na telefonním čísle. Takže se na všechny budeme těšit v sobotu 27. ledna. Obyvatelé Slavonic zaplní v průběhu měsíce února starý zámek, a to prostřednictvím černobílých fotografií. Novou výstavu v expoziční hale zámku odstartuje vernisáž poslední lednový pátek a na programu je taky stylový hudební zážitek. Chtěl bych vás pozvat na další výstavu fotografií, která se uskuteční na starém zámku v Dačicích 26.1. v 19 hodin. Bude zde vystavovat pan docent Petr Velkoborský nekonvenční portrét. Budou to černobílé fotografie pořízené klasickou cestou a jsou to převážně lidé, kteří mají nějaký vztah ke Slavonicím, bydlí tam nebo tam mají rekreační chalupy. Na úvod výstavy zahraje Bachovu suitu pro violončelo d-moll člen Vídeňské filharmonie Pavel Jonáš Krejčí. Městská knihovna v Dačicích nachystala na konec měsíce další setkání pro své čtenáře. Ve středu 31. ledna představí zájemcům nejnovější literaturu a ještě předtím v pátek bude oblíbené setkání nad dětskými příběhy Z pohádky do pohádky. Městská knihovna zase vlastně v novém roce začala s programy pro rodiče s dětmi a budeme pokračovat takovým malým projektem Z pohádky do pohádky. Je to setkávání v knihovně s rodiči a s dětmi, kdy si společně čteme, něco vyrábíme, případně si zahrajeme nějakou pohádku a první letošní setkání tedy s pohádkou, ale já Z pohádky do pohádky, se uskuteční v pátek 26. ledna. Od 16 do 17 hodin a další potom schůzky budou v únoru a v březnu v těch dalších měsících. Lednovým tématem bude zima a draci. A dalším vlastně takovým projektem, který také čerpá z těch možností knihovny, je čtení z nových knížek. My neustále nakupujeme nové knihy a máme pocit, že se o nich málo ví, že jsou málo známé, takže máme takový další projektík a ten se koná vždy poslední středu měsíci od 17 do 18 hodin, když v knihovně vlastně skončí to půjčování v 17.5 hodin a je to čtení z nových knížek, takže pokud jste zvědaví, co vychází, jaké knížky vychází, máte možnost se s nimi v knihovně seznámit, něco si přečíst, případně je tam ještě přidaná nějaká další malá aktivita. Návštěvy předškoláčků v domě s pečovatelskou službou jsou pro místní seniory už známá věc a obyvatelé domu se na malé hosty vždycky těší. Mezigenerační projekt v Dačicích dodatečně obohatili také studenti ze střední odborné školy technické a obchodní. Mezigenerační setkání v Dačicích zařídila místní mateřská škola. Díky projektu Ty se mnou, já s tebou dochází za seniory do domu s pečovatelskou službou předškoláci a věnují se činnostem, které obě strany baví. Třeba na podzim se vyráběli draci a před Vánoci se peklo cukroví. Společně strávený čas pomáhá dětem nemít předsudky vůči starším generacím. Činnosti jsou voleny tak, aby seniori pilovali paměť a logické přemýšlení, nebo třeba jemnou motoriku. A pro obě skupiny je přínosná tvorba sociálních vazeb a možnost předávání historie. Do projektu se dodatečně zapojila i střední škola technická a obchodní. Studenti předmětů propagace a digitální fotografie vzali do rukou foťák a vyrazili setkání dokumentovat.
Projekt pro různé generace je teď v Dačicích o to bohatší a pomáhá i středoškolákům budovat vztahy s jinými věkovými skupinami. V letošním školním roce se chystají ještě dvě setkání v domě s pečovatelskou službou a studenti z oboru ekonomika podnikání tady nebudou chybět. Nejbližší akce se chystá na měsíc březen a tématem budou společenské hry. O zajímavých událostech města se mohou všichni zájemci dozvědět i díky kulturnímu kalendáři akcí na letošní rok. Tradiční propagační materiál shrnuje víc jak 200 společenských i sportovních událostí. Kulturní a společenské zážitky ve městě propagují Dačice na infocentrech po celých jižních Čechách a taky na veletrzích cestovního ruchu. Všude tady je k dispozici městský kalendář akcí na rok 2018. Materiál zve na všechny tradiční akce. Třeba dačická řežba letos oslaví desetileté kulatiny a multižánrový festival za dačickou kostku cukru dostane k narozeninám kratší jméno. V pozvánkách ho zájemci najdou pod názvem Dačická kostka. Letošní novinkou, na kterou bych ráda upozornila, je například Letňák. Je to akce, která se bude konat v červnu a v podstatě nahradí dačické cukrování, které jsme loňským rokem, 10. ročníkem ukončili. A ten Letňák proto, že letošním roce vlastně bude 60 let od doby, kdy byla otevřena letní scéna v Zámeckém parku, takže Letňák, protože akce proběhne na letní scéně. Kalendář neprodává jenom události pořádané přímo radničním odborem kultury. Na společenském dění v Dačicích se podílí řada zájmových spolků. Ty kromě vlastních akcí dost často obohacují program zážitkům, které organizuje město. Ten kalendář je jako už v dalších letech zase velice obsáhlý. Napočítala jsem tam přes 200 akcí, které jsou na letošek připravené. Samozřejmě to nejsou akce všechny, protože v průběhu roku ještě vlastně pořadatelé přidávají další akce nebo konkretizují údaje. Akce, které se teprve rýsují a organizátoři s nimi přijdou během roku, se pak objevují v elektronické obdobě kulturního kalendáře, přímo na stránkách města. Vedle webu lze společenské dění v Dačicích zdarma propagovat i v měsíčním periodiku města, v Dačickém zpravodaji. Uvítáme, když nám pořadatelé, pokud chtějí zaktualizovat informace nebo doplnit informace, pošlou třeba jejich plakáty, my je nazdílíme na internet, i Infocentrum Dačice má Facebook, kde také ty informace jsou, a pokud by se někdo chtěl domluvit na této spolupráci propagace, stačí zavolat na Infocentrum nebo na odbor kultury a domluvíme se na té formě, sdělíme kontakty, kam informace posílat. Kalendář akcí doplňuje letos i jeho větší a úspornější sourozenec. Město totiž nově vydalo i nástěnný kalendář formátu A3. Na jediném listě je v měsíčním kalendáriu zakroužkovaná desítka nejvýznamnějších akcí města. Jak velký, tak malý kalendář je pro zájemce zdarma k vyzvednutí na dačickém íčku. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Výhled letošních kulturních zážitků uzavírá dnešní Dačické zprávy. Už 26. ledna ale počítejte s dalšími reportážemi a pozvánkami z města Kostky cukru.
Čas masopustu je na spadnutí a maškary se vyrojí taky ve městě Kostky cukru. Letos Dačice chystají masopust na první únorovou neděli a tentokrát se ponese v duchu zimní olympiády. Vítané ale samozřejmě budou všechny masky i mimo zimní a sportovní tematiku. Sraz je v 1:30 v kulturním domě Beseda a zábava, soutěže i něco ostřejšího na zahřátí nebude chybět při maskovaném reji pod Lipkami.
Masopust bude navíc už druhý, kdy dačické maškary vyrazí do ulic s vlastnoručně vyrobenou masopustní kobylou. Ta svoji premiéru měla už loni, jak můžete vidět už za malou chvíli. Na dačické televizi se totiž teď rozbíhá sestřih Masopustu 2017. Mějte fajn podívanou. Jako i v jiných místech bylo dovoleno radovánky masopustní zahájití. Činíme tak již 10. rok. Dříve to v našem městě zvykem nebývalo, ale jak se ukazuje, i naši občané se potřebují rozveseliti, hned nás čeká 40 dní, kdy musíme od zábav upustit a rozjímání si věnovat. Slibuji, na vaše rozhodnutí, pane starosto, čekáme a jestli nám povolení dáte, naše lehnoucí díky za to máte. Pokud dokážete udržet veřejný pořádek, páníček policajt, a udržíte na úzdě toho nezbedného koně, pak mohu říct, že masopustní veselí povoluji. Pane starosto, jako vrchní policejní rada tohoto města vám oznamuji, že budu dbáti na pořádný průchod městem tak, aby naše masky, naše občany obveselili a pokud je hospodyně nebo hospodář trunkem nemalým a ke mý hojnou obdaří, potom je naše masky rády propustí. Pokud ne, budou tančit tak dlouho, dokud je nebudou bolet nohy. To vám jako vrchní policejní rada slibuji. A nyní prosím muziku, aby nám zahrála první kolečko. Pane starosto, prosím. Thank you.
Jaké máte tady vodu? Jaké máte vodu? Máme. Zdravím. Zdravím. Tady tu vodu a tady nemůžu těm vodička mám. To myslím, že jo. Bude to umej? Ne, to je na furt. A už mám šos mokrej. Tady dávají děku za darmo. Tak dáte? Pojďte do kašli se mnou. Ne, tady dáme něco. Tak co vy? Nemůžete asi vypadat to tudle. Tak co děti? Čo? Vy tudle nemůžete? Ne, tohle žáby nepijou, pijou vodu. To ne. Vyjď, žáby pijou vodu. Onem. Vaši. Tak, já jdu. No. Žáby. Vy jste měli? Marina, Marina, Marina.
protože na let naší arény právě přilétají masařky. A hudbu si zvolili Motýl. Někdy si myslívám, částka je nevzdálená, nejím a nesvívám, a přesou se mi kolena. Ten pocit však si jako vím, rozplyne, když te zdřím, a do duše mi pak neklid. Zdá se mi, že jsem modlíl, který si vzal do hlavy, že lítat skytky na pitku oblast mě nebaví. A proto rozhodl se hned pro nejkrásnější květ a jenom pro něj odváží. Každý krok, každý pohyb byl naprosto tvořný, takže úžasný, skvělý, výborný, děkuji. A jestli můžu dodám, že jsem ocenil to národní cítění, tady tu trikoloru, to se prostě taky tak nevidí. Jo, masařky jsou po celém světě, ale vy jste to zvolili opravdu pěkně, po česky. Děkujeme. Ne, takhle krásně zapojit ty statické prvky, jak se kolem mě dokáže to obíjet. Já jsem úplně viděl tu tyč. To bylo opravdu nádherné, já nevím, není k tomu co dodat. Jako, ještě neustále nás tady čert oslňuje svými krásnými zuby, to je něco, to je prostě úžasné. Když já dostávám, co kratím mávám, než se mi ztratíš, tvý rysu. Jestli se ztratím, tak než se vrátím, myšlenkách mi následuj. Roš? Dál, tady. To mám za trest? Někoho z poroty vzít, kdo bude běhat do kola, jo? Můžete? Můžete. Až netrafím, tak. Jsem to odnes. Třikrát vedle. Já myslím, že jste to hlaší a třikrát vedle. Teď, jo? Ne. Opravdu všechny velice mrzí. Poslední pár. Tak to máme tři trestná kola. On. A pojďme pozbuzovat vážení přátelé. Yeah.
Tak děkujeme vám, vážení přátelé. Ještě nedoběj. Teď. Každý z vás přivede do pekla jednu hříšnou duši. Tak tohle je ten svět. Ten je ale krásnej. A mě už se na světě asi zalíbilo. Je taky. Nehledáte pomocníky? To je dřina sakra. Kuba! Kde pak je moje nevěsta? Ty nemáš rád mě a já nemám ráda tebe. Potřebuju na sladku nějakou ženskou, která zastane všecku práci. Mám Haničku moc rád. Život bych za ní dal, pan táto, dejte mi. Zrovna takového zdatného mladíka hledám do svých služeb. Nejlepší by bylo, kdyby ze světa sešel. Co bys tedy řekla tomu, kdybych si tě za ženu chtěl vzít já sám? Co si jim počneme? Všechno na světě se měří jen skrze zlato a peníze. Co takhle nějaký ty žlutý plíšky najít a hotovo? Dokažte mi, že láska je mocnější než zlato. Jan je moje všechno. A nevzdám se ho ani za všechny poklady světa. Prohraná nevěsta. Čertý vem. V takhle najdlouhý uši. Něco brepteš a hned je z nás uhlí. Každý člověk je hříšný. Dáhněte tě všem čertům! Thank you.
já ti to nedám. I kdybych se měl spojit třeba s celým peklem. Těšte se! Prosím o pozornost. Co takhle při přání, kouzelnej dědečku? Dnes není škola. Kouknul kotel! Škola není! Začne padat sníh! Žádný kouzla nejsou, Bertne. Já to přece musím vědět, když jsem kouzelník. Když máš doma kouzelníka a byt pod strop narvaný kouzlama, tak už prostě na žádný zázrak nevěříš. Nesplněný třetí přání. Ty první dvě jsem propásl, ale to třetí, to už mi neuteče. Taková lupárna! Ne. Žádný kouzelný přání na nás neskoušej. Zázrak! Kouze a zázraky existují. Hezké Vánoce. Uvidíme. Thank you.